Ahoj, já jsem Petr Michálek, posloucháte další díl podcastu Kam jdeš? A než vám představím svou velmi inspirativní hostku, mám pro vás jedno překvapení. V létě budu psát místo postu na Facebook spíše autorský newsletter. Takže jestli vás zajímá, jaké to je cestovat pronajatou dodávkou na Rujánu, nebo strávit 3 dny v Londýně, kde budu chodit do divadla, jak se snažíme naše děti naučit čundrovat, jaké to je učit seminář tvůrčího psaní na Jiráskově Hronově, nebo prostě co čtu, píšu, jak si píšu, o čem přemýšlím a sním, a k tomu všemu máte rádi smysl pro humor, neváhejte a upište se mi krví na odkazu, který najdete pod tímto dílem. Budu psát nepravidelně, stručně a hlavně s nadhledem. PS, je to zdarma. A teď už se vrhneme na Vendulu Ješkovou, kterou jsem ulovil na festivalu Mladá scéna v Ústí nad Orlicí. Jde o uhrančivou dámu, která vystudovala herectví na JEMU a teď pracuje mimo jiné na psychosomatické klinice jako terapeutka a lektorka. Zajímavá kombinace, co říkáte. Podstatné je, že to Vendula dovede spojit. Jak? To už se dozvíte v rozhovoru, který je naprosto ideální na začátek prázdnin, kdy snad budeme mít trochu více příležitostí na péči o své tělo, dech a duši. Snad nemusím dodávat, že když budete odkaz na rozhovor či celý podcast sdílet svým přátelům, moc mi tím pomůžete. Ale teď už pojďte s námi, bez přípravy, bez střihu, tak, jak jste zvyklí. Tak super, tak můžeme vyrazit. Drandíme. Randíme nebo drandíme? Drandíme. Drandíme, jasné. Já si to ještě taky tak upravím, je to tady trošku to. Tak Vendulo, děkuju, že jsi udělala čas. My už fičíme, teď už jedeme. Fičíme. Je to v pohodě? Je to úplně v pohodě. Hele, my jsme teďka v Ústí nad Orlicí, možná to naši posluchači, a hlavně potom teda diváci na YouTube pochopí, tak jim to můžeme prozradit rovnou. Jednoduchá rozehřívací otázka na začátek, proč si právě teď v Ústí nad Orlicí, co tady děláš? Mám tady workshop na celostátní divadelní přehlídce středoškoláků a mám herecký workshop a 4 dny se věnujeme sebepéči na základě hereckých cvičení. To znamená, nejde o péči o mě jako herce, ale jde o to, jak se skrze herectví můžu o sebe pečovat? Taková cvičení z herecké propedeutiky, ano. Která jsou zaměřená na vnímání sebe, citlivování sebe a vztahujeme to nejenom k herectví, ale k všímavosti a vnímavosti vůči sobě, svému tělu, že nejdeme do nějakých hereckých situací, ale jdeme do nějaké sebezkušenosti a sebepoznání. No, ty se tomu tématu věnuješ dlouhodobě, konec konců tady nejsi v Ústí nad Orlicí poprvé rozhodně, ano. Jak jsem pochopil. Je o to zájem, je to téma péče o sebe z tvýho pohledu? Věnuju se něčemu podobnému, říkáme tomu kreativní hraní na psychosomatické klinice na Praze 6. A realizuju tam tady tyhle ty lekce s klienty ve stacionáři, kteří mají nediagnostikovatelné bolesti. A já jsem jeden člen z velkého týmu, kde jsou terapeuti, psychologové, arteterapeuti, zdravé stravování, paní přes zdravé stravování, hypoterapie a jeden z těch segmentů je kreativní hraní, během kterého právě využívám těch cvičení z herecké propedeutiky, tedy přípravy herců na propojování těla a emocionality. To mě přijde fascinující, to znamená, ta modelová situace je taková, že mě bolí koleno třeba i? Nebo žaludek? Klidně. Jo, takže dejme tomu koleno. Doktoři nemůžou přijít na to, čím to je. Přesně tak. Všechno je vlastně takzvaně v pořádku. To bývá velmi častá ano. situace. Ano. Děti, vy jste úplně zdraví. Ano. Co blázníte, běžte domů. Hlavně se uklidněte. Mm-hmm. Ale mě to pořád bolí. Ano. Tak se dostanu možná i k tobě teda na té v tom psychosomatickém stacionáři. A ty konkrétně třeba v případě kolene se mnou budeš dělat co?
Já vlastně se nejsem terapeut, teda letos jsem vstoupila do dramaterapeutického výcviku, na což teda všechny klienty upozorňuju, že nejsem terapeut, že jsem doktorka přes herectví, přes fantazii a právě propojování těla a emocí na základě tělesné představivosti. Ano. Hezká motorka. Ano, děkujeme za zvukový efekt. A neřeším s klienty vlastně jako terapeutické otázky, pouze jim přináším nějakou nabídku právě toho sebeprožití, sebepoznání skrze tělo a emoce. A ano, vím jako nějaké jejich obtíže, hlavně ty fyzické mě zajímají, tak to mi sdělují, o tom se bavíme a jak to prožívají aktuálně, v tenhle okamžik, kdy tam přijdu. A potom máme klasicky jako rozcvičku, která se věnuje hodně jednoduchým cvičením na zaměřenou pozornost, na sebe, na své tělo. Trénujeme apercepci, aby dokázali... No. Apercepce je zaměřená pozornost. Mm-hmm. A aby dokázali udržet pozornost u sebe a u svého těla. Mm-hmm. A to je dovednost, kterou vlastně si herec pěstuje. Možná si to tak ani nepojmenováváme, ale jsme schopni potom jako regulovat a ovládat naše tělo při herecké práci, aby sloužilo té dané situaci a tomu, co potřebujeme udělat. Takže v tomhle jsou herci velmi dobře proškolení a tady tohohle efektu vlastně využívám, vědomně to pojmenovávám těm lidem, že nejdeme dělat žádné ezočáry nebo něco, co potřebuje člověk mít na to nějaký speciální talent, ale že pracujeme a trénujeme pozornost. A často lidé, kteří mají tady ty fyzické obtíže, nebo obtíže, které se projevují i fyzicky, tam je trošku rozdíl, že někdy ta bolest nemusí být jako veskrze jenom fyzická, ale může rozumím. Způsobena vlastně nějakým psychickým tlakem, který právě v tom psychosoma je to propojené, tak vlastně nedokáží udržet tu pozornost u svého těla. A dost často se stává, když tu pozornost zaměří, že se jim vybaví například nějaká vzpomínka konkrétní, a kterou mohou potom přinést do terapie, kde jsou profesionální terapeuti a psychologové a můžou s tím dál pracovat a můžou vlastně hledat nějaké případně jako příčiny právě v těch situacích, které si ten člověk vybaví při tom, když udrží třeba tu pozornost u sebe. Mm-hmm. Takže jako jsem součástí nějakého procesu. Jo, nějakého jo, jo, aha, tak je mi to jasnější teďka. A vlastně když potom případně dojdu i za tím terapeutem, zkrátka ve výsledku toho procesu může být to, že já se zbavím té bolesti kolene. Ano. Je každá bolest těla psychického původu? Taková laická otázka, já se v tom nevyznám, tak případně promiň, jestli se ptám. Já samozřejmě nejsem ani medic a ani psychoterapeut, takže z toho, co jsem za těch 5 let na společných poradách, na supervizích a skrze jako další vzdělávání zachytila a porozuměla, že ano, holistické, některé bolesti jsou prostě ryze somatické, jako slepé střevo je prostě jasně, vyoperujeme a je po bolesti. Ale mnohé bolesti jsou propojené a naše prožívání, stres a různé zážitky se nám propisují do těla, do různě psychofyzického napětí, které se kumuluje a časem může přerůst až právě v ty
urputné, třeba fyzické bolesti, migrény, žaludek, záda, třesy v rukou, no, různé, různé symptomy. Hele, a co bývá největší bariéra, překážka pro tvé klienty, když mají tu pozornost obrátit ke svému tělu? Člověku je největší překážka člověk sám, no. Aha. Sami sobě jsme si většinou překážkou, no. A čím to je? Proč to tak je? Proč takhle platí taková ta jakoby obecná, já nechci podléhat těm klišé, ale že se teda jakoby vzdalujeme svýmu tělu, že o něj neumíme pečovat, a nebo naopak přece je ta doba, že si měříme na těch hodinkách vlastně úplně všechno, tak jsme jako přepečovaný o své tělo a proto jsme citlivější vůči každé jako mini bolístce. Kde je ten střed podle tebe? To je hodně komplexní věc. Aha. Je jedna věc jako se věnovat svému tělu, jakože sportuju a jedu jako výkonnostně a tonizuju svaly. A zase vlastně z herectví víme, že scitlivování těla nespočívá v tom, že vytrénuju svaly a mám sílu a moc nějakou, ale že svoje tělo vnímám, jako zjemňuju ten nástroj a jsem schopná potom zachytit a předat i velmi jako subtilní niance lidských osudů a prožívání. A myslím si, že to je veliká jako přednost v tom herectví, kterou ale používáme pro to naše umění, ale spatřuju v tom veliký potenciál toho, že ano, náš vzdělávací systém, máme sice tělocvik od základní školy, chodíme na sporty, ale ta všímavost vůči sobě a scitlivování sebe vlastně není nikde realizovaná a moc často o tom nevíme, že jsme jako ve výkonu nebo sedíme v lavicích za počítačem a moc se o to tělo nezajímáme, a když něco teda jako bolí, tak jdu do posilky nebo si zaběhat, kde si většinou ještě víc ublížím, protože to často jako urvu, a pak chodím teda k fyzioterapeutům, kteří to mají jako kouzelným proutkem změnit, a ti využívají dost často hodně podobných cvičení na osu těla, na podsazení pánve, se kterýma se učíme vlastně jako zacházet třeba v prvním ročníku herectví, vůbec jako chodit neutrální tělo a pohybovat se a přebírat vlastně jiné fyzické módy a vytvářet gesta, jak tělesná, tak jenom gestikulace. Hele, a v rámci prevence je něco, co bys mě jako doporučila, než jako to bude v takové fázi, že budu muset vyhledat tvé služby, tak na co bych si měla jako dávat pozor? Teď se ptám samozřejmě za všechny posluchače. Víš, jako na co myslet v rámci jako prevence vysloveně? Jsou třeba jako terapeutické směry, které mají už a rozšiřuje se to, které pracují už daleko víc s tělem než dřív. A nerozumím jim třeba tolik a nemám jako klientelu, že by ke mně přicházeli tihleti lidi jako separé mimo ten celkový proces a spolupráci s těmi terapeuty. A rozhodně se teda nepasuju do někoho, kdo by jako sám, jako já skrz to kreativní hraní, bych ti mohla od těch bolestí sama samotinka jako do pomoci a říkat ti, co máš dělat. Jo. Já nabízím nějakou inspiraci, jak začít jako se vnímat. A to, co bych doporučila jako perfektní, ale to je z psychoterapie, třeba lehnout si na podlahu, rozložit, položit tam opravdu plnou váhu a začít jenom vnímat
své tělo. A teď chodí myšlenky všelijaké o tom, co mám nakoupit, co jsem nestihla. Mm-hmm. Tak zase je tak jako uvolnit a poslat je dál jako mráček. A postupně, třeba po 10 minutách, se třeba objeví nějaké štípání někde nebo pálení v nějakém místě, tak mu věnovat pozornost a ono většinou to vystupňuje do nějaké míry, to například pálení, zkusit se jako nepodrbat a ono to potom, až se to zdá jako nesnesitelné, tak to přeskočí zase někam jinam. A nebo právě se mi vybaví nějaký intenzivní pocit nebo vzpomínka, a vlastně nechávám promlouvat v klidu své tělo a dožívat to, co se stalo za poslední dobu. A ono ty impulzy pouští a ta nervová soustava si vlastně odpočívá a naslouchám tomu, co se děje v tom těle. No. To se mi líbí. A ty to i tak hezky říkáš tím hlasem, že mám úplně chuť to vyzkoušet hnedka. Hele, a ty jsi mě vlastně i u toho vína říkala, což já jsem vůbec netušil, že v Evropě existuje ten pojem umění na předpis, jestli jsem si to dobře zapamatoval, že vlastně je možné i dostat co si jako voucher do tohoto sektoru. Můžeš mi to ještě trošku vysvětlit a posluchačům, o co jde? Ano, zúčastnila jsem se jednání v Bruselu na téma Youth Mental Health and Culture v této palčivé době, kdy mladá generace má veliké obtíže a psychologicko-psychiatrický systém vlastně nestíhá ten obrovský nával klientely, hlavně z téhleté věkové kategorie. Takže se to začíná řešit na evropské úrovni jako ještě intenzivněji, ale sešli jsme se, abychom vytvořili nějaké doporučení pro Evropskou komisi z různých zemí Evropské unie. A také jsme tam sdíleli dobrou praxi, o které víme, že se v našich zemích realizovala. A mnohé země mají